Nazdar lidi, já jsem Nikin.cz a vítám vás u ukázky z mé nadcházející mapky Stargate Minecraft. Typuju, že všichni znáte seriál Stargate, tak já jsem se rozhodl něco podobného udělat v Minecraftu. Tak, tady to můžu zresetovat, dostanu kódy na vytáčení, zatím můžu s třema stejnýma kostkama udělat jen jednu kombinaci. A teďka, když dám open, tak se to vytočí a máme otevřenou bránu. Takhle nějak to bude fungovat, budete mít za úkol projít co nejvíce destinací a všude splnit nějaký úkol. A tam bude ta mapka, jenom zatím nemám ty destinace, teleportování a tak. Ale to se nějak zvládne. Zatím se mějte fanfárově, budu vám dávat další informace o této mapce a čau čau.